Ach, já jsem Maki a vítám zkrát se u dalšího Robloxu s Vendou. A čus. Bylo to moc rychlý. Jo. Dneska tady máme opět hide and seek. A samozřejmě takhle na začátek můžete si všimnout, mám 101 coinů, takže jdeme si otevřít nějakou bedínku. Ty zmetku, mám 43 jenom. No, to víš, já si umím líp hrát. Zmetek. OK, Vendovi to říkat nebudu, co mám, protože... Řekni mi to. Nebudu ti to říkat, já chci, kdyby to bylo, tak si to chci vzít a nemůžu ti to ale... říct. Ale myslím si, že spíš budu hledat, protože mám 15%. Já dobrý. Taky, ani jeden jsme ne to. Jde dobrý. Konečně. Ježiš. Sakra zo. Tak na to nic nového nemám. Já se s tý zo podělám. Na to nic nového nemám, mám bohužel jenom tyhle ty dvoje, ale u těch, jak to říct, u těch... Zvířat to už je takové ohrané. Jo. A každý už ví, kolik jich tam je a... Tak... To jsem se spíš měla schovat na druhou stranu, sakra. Maki, utíkej, protože to jinak nestihneš. Víš, za co se schovám tentokrát znova? Za koš? Jo. A ty víš, kam jdu? Kam? No, na mé oblíbené místo, kde jsem byl předtím. OK. Protože to minule fungovalo hezky. Tak... Jo. A jinak, četla jsem komentáře už vlastně, když jsme to hráli, vlastně včera jsme to s Vendou hráli, tak jsem mu poradila, co se týče toho, toho, když si můžete jakoby zamknout, že se nesmíte hýbat a do vás nikdo nemůže strčit, což je úplně super, že jste mi to poradili, protože rovnou jsem to využila, ale myslím si, že mě hned chytne, protože jde za mnou. Ale tenhle týpek hraje na mobilu, takže v pohodě. A kde jsi vůbec? Já jsem bedna. Jakože tak lec. Jo, jasně, takže to jsi tam vzadu. Jo. Chtěla jsem původně jít jakoby někam úplně někam pryč, ale bohužel by to bylo asi takový, nebo možná by si toho jako lidi nevšimli, že tam je prostě krabice, která tam nemá být, nebo prostě tak lec, že jo. Chápu. Rozumím ti. Jo, ale asi nejhorší je, když prostě, jo, čekám, vyhraju, prostě nikdo si vlastně nevšímá a najednou, jak někdo chytne prostě nebo vezme ten otázník a jste v háji. No, tady jo, no. Ale jako nevím, že ta zoo už přijde takový hrozná, hrozně bohraná. Mně přijde, že ta zoo má nějak víc procent na to, aby furt neustále byla, protože my už jsme ji hráli tolikrát. Je to pravda, že to asi nám padlo asi nejvíckrát, teda pokud jo. Si toho někdo všímá, jo. A myslím si, že zrovna zoo... Je taková jako, že si víc toho i zapamatuješ. Teda je blbý, že jako nemám víc otevřených věcí. Sakra, ten týpek jde zase sem. Já asi to vidím. Jsem vypadla. Ne. Flaklo do špatný, flaklo do dobrý. Dobře. Takže... On dostal asi to, ten help, víš co dostal, takže... Je to dost možný. Prostě instantně po tobě šel. Já no. Jdu na ve... OK, tady je... Sedím, že si třeba toho nikdo nevšiml, OK. Dobře. Co tam je? Koš je u tygru. U tygru? U tygru, tak jakoby zatím, úplně vzadu, jak máš toho tygra nahoře. Jo. Tak vedle toho je koš. Dole. Aha. Vedle toho hada, jo. No, a tady je Venda. Dost zvláštní, že si to fakt nikdo nevšimnul, no. Jo, a přesně na to tvoje místo jsem chtěla jít s tou krabicí, ale to by bylo moc nápadný a nevyšla jsem se tam. Ale nikdo tady zatím nebyl. Nevyšla jsem se tam. Fakt tam nikdo nebyl. Já se nedivím. Nevím, jako, no. Jako upřímně bych i řekla, že tady jako na těch místech bude nějaký ten koš, jo, ale buď rád, teda pokud někdo pak nezíská otazník a hele, nějaký týpek už tvým směrem běží. Jo, sice jo, ale já myslím, že jsem, no počkej. Běž pryč. Ne. Kurňa! Ne. Bože. Našli úplně všechny, takže jsme prohráli, nevadím. No mě to vadí. Mně ne. Hej. Venda mi to vadí, mně ne. A já my jsem si tak asi... Blízko. Počkáme možná na další hru. Ani jeden nemáme peníze, co? Já mám 36 korun, takže ne. Já 81. No to je celkem dobrý. No jo, ale nemůžu si koupit nic. Já si teďka hodně často chodím sem takhle nahoru a chytám si sakra. Příště si to zblížím. Chodím sem na tyhle ty coiny, ale jenom když mám jakoby kousek mi chybí do té stovky, že jo, tak tam prostě jdu. No jasně, hele, už se něco voutuje. Ale už jsou teďka jsou tři, protože nás je asi málo, tak jsou tři. Ne. A chytáš.
Ještě k tomu škola. No dobře, takže maky. Tady nemám nic dobrýho, jako jo, upřímně. A nechci říkat, já se nemůžu koukat. Já mám ten bug, co jsi měla ty jako poprvé. Jo, jo. Já se nemůžu hejbat, takže já nemůžu nic vidět. No tak to je fakt skvělý. Nevím, já vždycky tady absolutně nevím, co mám dát. No jasně, chápu. Jakože fakt ne... Kdybych se... Proč jsou... Co? Černý. Já ne... Ne, nic. Popiš mi tvůj problém, Makišu. Popiš mi tvůj problém. Že bych si... Nejde tady shift locked? Asi ne, Maki, máš už jenom jednu sekundu a jdeme na tebe. Tak kde jste? Maki. Kde se schováváš? Do prčí, já se tam fakt nedostanu. Nevadí. Maki. Všimne si toho někdo? Já spíš, že radši počkám, až tyhle ty dva odejdou a Počkej, řekla jsi, než ty dva odejdou? Do takže ti prdele! Jsi tady, jo? Ten týpek se mě už všiml stopro. Do prdele. Ahoj, Maki. Že já mluvím! Jo? Než ty dva odejdou. Taková blbá chyba, jo? Přesně tak, a já jsem si pak říkal, ty, kde ta Makina je? Radit ti nebudu, kde jsou lidi, jo? Teďka vám tam třeba chodí jakože celá skříň, ale v pohodě. No jasně, no, ale tak to jsou dementi, že oni to prostě nefláknou, veď? Tamhle taky koukám, že chodí týpek. Jo, jinak minule jsem říkala, že mi strašně vadí, třeba když tady dostanete ty hodiny, nebo prostě na stěnku, nebo prostě něco, tak nemůžete jít fakt jako na tu zeď nahoru, nebo aspoň jsem na to nepřišla, jo? Jestli o tom víte, tak mi to napište do komentářů, ale já jsem teda na to nepřišla, že prostě musíte chodit jenom po té zemi. Je to fakt naprd, jako nevím, jak to prostě vyřešit, no. Je, jsem tam já. A byli nějaký rychlý, no. No. Byli nějaký rychlý, no, ale to by mě fakt zajímalo, jestli to jde se nějak posouvat po té zdi, no. Ale myslím si, že asi nepůjde. Jinak, mám 20%, takže myslím si, že příště budu. Je, já jsem dostal hrnec. Hrnec. Do restaurantu. Tam jsem zatím moc věcí nedostala. Já mám do restaurantu celkem dost věcí. Jo, tohleto, to jsem Vendovi neřekla, že jsem dostala. Ne, vlastně jo, říkala na konci. Na fér, já mám do restaurantu 4 věci. Už já 2. Ale prostě, já jsem furt se tam nemohl to schovávat, dvě. Že jo? A třeba do waterparku nemám nic. Je, Maki. Tady mám 3 věci. Když máme ten waterpark, že? No. No, a teďko za co já se schovám? Tamhle jsou 2, tady jsou 3 koule. 3 koule. 2. Jo, tady chybí 1, tamhle chybí 1. Ty, za co já se schovám? Tady jsou jenom 2, houba. Tady jsou 3 nahoře. Já vůbec nevím. Tady já taky to vždycky, ne. Jako když máte malou věc, o který fakt nevíte, že tam je, tak jste vrti. To je fakt naprd, hele. Jsou 4 barevný, 1 bílej. Deštníky, ten bude ve vzduchu, takže to je jedno. Já jsem schovaný. Ha, pojď sem. Já vím, že tam nemáš bejt. Jsi schovaný, jo? No jasný. Tady nikdo není, koukneme se všechno dozadu, jo? Kdyby náhodou, tak nikdo není. Houbičky by tady měly být všechny stejný. Tady jsou 2, tady je 1, to tady je. Jak Maky na to úplně ví. Tady chybí jedno, druhý, to tady taky. Sakra. Koule, tady 1 není, tady mají být jenom 3. Dobře. Ale nevím která. Do prčic, tak to je tohleta. Co? Nějaký problém, Vendo? Ne, v pohodě. Prošla jsem už okolo tebe? Ne. Ne? A taky ti můžu lhát. To mi je jasný. Ty vogo, a teďka jsem jako upřímně už v háji. Protože nevím, za co se můžete schovávat. Máš tady teďko ty námnady, nebo ty help. Ty nevidím.
Tady nějak moc rybiček. A někdo tady píská. Já ne. A tahle rybička je nějak divně potopená. Tahle, ta je divně potopená. Ale do týny můžu jako třískat a přes ní můžu i chodit. Ha! Ha? Tě vidím, jak, tam do ní šťoucháš, no. To ještě někdo nezjistil na tamto. Vidíš mě, jak do ní šťouchám, jo? No tak já koukám na celou mapu, takže. Jo, jasný. Já chci nějaký otazník. Prosím. Otazník? Otázník. Teďko zrovna nikde nejsou, možná docela teďko vybrakovali tady. Hele, tohle je nějaký divný, to tady nemá vejít. Tak jo, už chybíte jenom tři, jo? Jo. Už jenom dva. Už jenom dva, tady mají být v obě dvě, asi jako jo. Už jenom dva, jo, co jste? Sakra, já chci otazník do prčic. Ne, žádný otazníček nebude. Tady nikdo není. Ty kráso, teď už si to fakt nepamatuju. To asi blbý, co? A užívala jsi ten tobogán? Jo, celkem jo. Jo, tak jsem rád. Jo? A líbil se ti taky, jak jsem potom sjela? Jo. Ty bogu, já chci nějaký otazník. A nechci do všeho třískat, protože mám už jenom pět srdíček. To je málo, no. Jako nevím, no, jsi blízko teďko někoho. Docela dost. No, docela dost teďko, ne, ale jako... Já bych se kouknul pod ten altán, no. Tam... Já to vidím! Je, přesně tyhle ty mrňavý věci, proto jsem chodila vlastně doza... A pěkně ti zdrhnul. Zdrhla. Kde jsi byl ty? No, já byl tady ryba jedna. Jedna ta ryba, jak jsem okolo ní chodila. Jo? Jsem tě musel zvást, abys podešla. Já jsem mě strašně jako tam divně byla ta, byla pod vodou, ta tam jako patřila. No, ta tam patří. Ta tam patřila, tak ty jsem si fakt nevšimla. Ne? Ale byla si úplně vedle mě. Úplně. No, já tě vidím, no, z dálky. Já jsem se ani nevšimla, že jsi říkal jako z dálky. Jinak mám 100 coinů a prosím, stihnu to. Já jsem dostal nějakou epickou věc do do waterparku. No, nevím, co už to bylo. Okej. Takže co budeme mít, prosím, restaurat. Ten campground taky tak nesnáším, boha. Jasný, okej. Okay. Kdybych měl nějaký věci, za který se můžu nově schovat, tak neřeknu, ale mám furt jedno a to samý. Já bych třeba chtěla do toho košíku, jo. No, viď. Ale prostě do toho košíku nepůjdu. Já jsem asi schovaný. Asi jo. Jo, asi taky. Já jsem se teda schoval úplně totálně jako random, jako na klasický místa, že jo? Ačkej, kde seš ty? Pod kamenem. Pod kamenem? No. Pod kamenem a vedle keře. Já jako nemám brýle, takže nevidím tvoje jméno. Jo, vidím tě asi. Ty jsi pod smrkem, že jo? Jako šutr. Ne. Do prčic, tak já tam nevidím. Ne. Nemám brýle, takže nevidím lidi. Já jsem dost jako na hodně, hodně nápadným, ale uvidíme, no. Radši pískat nebudu. Vážně tady nějaký dement přišel přímo ke mně a je vedle mě, to si děláš legraci, ne? Jako, že prostě hází tady, že on se ještě tak tomu umění, ještě debil. Ty bohu, kde seš? Díky je přilákáš, vedle toho auta. Vedle toho auta. Jak tam je ten foťák, vidíš ho? Jo, tady seš. Tak vedle něho, no. Ale prostě on jak idiot, furt se tady bude měnit. Je logický, že ten foťák... Krát utrácí prachy. Ach bože. Krát utrácí prachy. Jo, jinak by se všemu takhle nový, jo. My jsme to nezmínili. A já jsem už jinak 7. level. Ty to nějak jedeš. Že jo. Já už mám taky ale skoro 7, ale nemám ho přímo. Já se divím do prčic. Myslím si, že ty máš tak o jednu nebo o dvě hry navíc než já. Jakože odehraný. Ale tenhle ten týpek to fakt ochcává, nevím, jestli to je kluk nebo holka. To je možná kluk. A strká do věcí, jestli se nehejbou. Tenhle ten, co je u nás nejblíž. Mezi jo, nema. To vidím. Můžeš se přestat hejbat, ty blbče. To je idiot. A ještě k tomu... Jsem možná ráda, že tam nikoho nemám vedle sebe.
Ještě k tomu ten ježiš, běž pryč. Ten policajt nás ani nevidí. Sakra. A je, makina je chycená. Našli mě. No nevadí. Já si najdu Vendu tady. Dobrý, já jsem se schoval radši. Myslíš? To, tak to si tě musí všimnout. Já jdu pryč. Ale víš to, že už za tebe jo, vím. Ticho. Hele, můžeš teďka zkusit minutu běžet. No právě. Minutu běhat okolo. Je bohužel blbý, že se jako úplně dozadu jako nedostaneš pořádně. Ale právě jako ty jsi mu asi zdrh jako. No, do kolečka, do kola. Ale vidí tě někdo jiný. Do kolečka, do kola. Proč fláká dokola? Já nevím. Jako vážně jsi mu takhle zdrhnul. No, nebude ti úplně slepej total. Okej, já si tě vyfotím, stůj sakra už. Tam je Venda. Jo, tak jsem utekl Venda. Všem, hele. Ty krás, tak to jsou pěkně blbci. To teda. Jsem to vochcal. Takže jo, tady, si, tady můžu si teďko klikat a házet z ty vajíčka. A je ti to jedno, budeš vlastně top, když to tak řekneme. Jo. Ještě abych nebyl jako. No. Cože? Hele, zatím ti vždycky nešli a já zívám. A, jsem no, tam. No, vidíš, seš top. Si myslím jako. Já nevím, mě se asi zatím pokaždý stalo, že mě vždycky asi nešli. Dost tak dobrá v tom nejsem, no. Nevadí. Ale ne, já vím, že jsi tam byla jednou v tom topu. Ale jako chytač. Jo takhle, no to nevím, no. Jako chytač jsem byla v topu. Myslím si, že i v tom hledání, v tom schovávání. Ne, ale nevím. Musela jsi mi to sebrat, ale nesebrala všechny. Já je sebrala mimo jednoho, který ho si vzala. Nevadí, mám 60 coinů. Teďka 100% bych neměla být chytač. Dobrý, nejsem. A asi poslední a mapa, viď? Poslední mapa, tyjo, ono to nějak rychle uteklo. To je jak minule, taky jsem si říkal, že taky ne, to vidíte, makino. Tady prostě nic nemám tak, a je to prostě napred. Jsem si pár říkal, taky to makino, nechceš už tamhle říct, že to je poslední mapa? A ona makina ticho, ona by hrála dál. Já bych hrála dál, jako mě to vůbec netrápilo. Já se dozadu schovat nemůžu. Jak jsem se tam sakra dostala? Dobrý, já jsem asi schovaný. Jo. Jako já jsem se schoval za... Já jsem úplně jako na debilním místě, jo. Ale tady fakt nic nemám, takže nemůžu se koupit. Já jsem se schoval za to, za, jak se mu říká, sakra, pití v kokosu. Jo, vím, no. Tak to jsem. Já jsem na tom fialovým, na tom krajním, jestli to je televize nebo nevím, ta černá deska. Tak jak je to fialový pod tím. Fialový. Tak jsem tam jako počkej, já ti pádlo, hledám. Protože do této mapy nic nemám. Jo, vidím. Takže jako do této mapy bohužel nic nemám. No. Já jsem právě dostal tady tohoto pití jako nový, ale jestli mě teďko dostanou hned jako první, tak to jako... Ryb? Hele, je u tebe, ne? Do hajzlu. Jako první skoro, to si až legraci, ne? Jo, tak bych nechtěla. Tohle je fakt hnus. Já strašně mě jako štve svým způsobem, že tady nic nemám, ale jako co se dá dělat? Asi na to nemám štěstí, abych něco získala. Spíš možná buď ráda, že máš právě ty základní, protože potom takový to, hele, to tady nemá co dělat, tak hned mě fláknou. Koukám na tebe zrovna, no. No, už jde ke mně. Ale to je jasný, no. Ale vydržela jsem díl než Venda. My asi do konce této hry asi nebudeme čekat, ale rovnou to ukončíme. Jo. Já si myslím, že to bylo fajn, teda jo, nikdy jsem jako nepřežila, ale to nevadí. Takže my se uvidíme do dalšího videa a když tak napište do komentářů, co jsem se ptala. A takže tak. Takže se mějte krásně a čus. Čus.